Hezký večer. Přeju všem, kdo jste přišli dnes na můj pravidelný stream. Asi tušíte, jak už jsem avizovala, že to nebude dnes stream, ale že to bude přetočené video, ale natáčím ho teďko odpoledne v sobotu, abyste měli všechny aktuální události. Takže vám všechno povím, co se událo. Vy asi chcete hlavně slyšet ten skandál a drama, co se děje kolem Tommyho Robinsona, ale i další věci kolem konzervativců a vůbec, co se v Británii děje. Tenhle stream bude opravdu, teda pardon, ne stream, ale video bude opravdu věnované skutečně čistě jenom věcem v Británii, a to hlavně proto, že je toho opravdu dost a dlužím vám to. A já, jak normálně odbíhám potom do Česka, tak se nesoustředím úplně na věci ohledně Británie. Takže dneska to bude víceméně bez omáčky, nebo jenom s takovou troškou, ale budu komentovat. Budu komentovat věci teď teda konkrétně v Británii. Příští stream budu odpovídat i na věci, příští týden v sobotu budu odpovídat i na věci ohledně Česka, čehokoliv, a budu mít normální stream, klasický, ale dneska tedy pojďme na Británii. Takže jak jste si asi všimli, Tommy Robinson byl na 18 měsíců uvězněn, a to za, abych to přesně řekla, pohrdlivá, urážlivá vyjádření na adresu syrských uprchlíků. No, co na to říct? No, prostě média tedy se snaží teďko vyvracet, že nebyl zatčen, zavřen za jakoby proti svobodě slova, ale že to je za konkrétní výroky. No a proč to mě média vyvracejí? No, protože to se strhlo tentokrát už kolem toho opravdu docela velké drama. Jedna z věcí právě, nebo jeden z hlavních důvodů, bylo to takový spouštěč té sobotní demonstrace minulou sobotu. Jak jste se mě někteří z vás ptali na tu demonstraci, já se omlouvám, že jsem ji dřív nekomentovala, ale já jsem na ní nebyla z několika důvodů, nebo respektive ten hlavní důvod byl ten, že prostě těch demonstrací je prostě vlastně pořád strašně moc, skoro pořád je nějaká. A to bych nedělala nic jiného, než chodila na demonstrace. Jo, a je to fakt, to není v mých silách. Nicméně, vy pak nikdy nevíte, kdy některá demonstrace opravdu nakonec se skutečně stane tou významnou, a tahle se stala. A skutečně tam byly 100 000ové davy na podporu Tommyho Robinsona na vyjádření nesouhlasu s tím, že byl uvězněn opět zase a za něco takového absurdního. A za druhé vlastně i proti, když jsem se ptala, je to jediný důvod, tak mi lidé říkali, protože já jsem se tento týden sešla vlastně s řadou lidí, kteří jsou podporovatelé Tommyho Robinsona, jakoby, ano, dá se to takhle říct. Tak a víceméně říkali, že to bylo i proto, že nesouhlasí s tím jakýmsi světovým řádem, který přichází z konferencí a z Davosu. Z fora, z Davosu, takhle bych to řekla. Takže, čili celkově dá se říct, dva důvody byly k té velké demonstraci. Co je ale na ní zajímavé, je, že i vůbec na uvěznění Tommyho Robinsona je zajímavé tentokrát to, že už to začíná nějak přesahovat tu skupinu takových těch klasických lidí, co ho podporují. A začíná mít takovou i tichou podporu z těch vrstev konzervativců, kteří na takovéhle demonstrace nechodí, kteří vlastně jakoby... Není to úplně jako životní krédo, nebo nedáte si to někam jakoby na sociální síť, nebo pyšně to neřeknete svým přátelům, já podporuju Tommyho Robinsona, nebo spíš to, co on představuje. Ale spíš ho podporují tak nějak potichu. Trošku mi to připomíná v Česku, když potom byly ty demonstrace proti vládě, tak sice lidé na ně hodně jezdili, ale také řada lidí je podporovala a podnikatelů je podporovala, ty lidi vlastně jakoby... myšlenkově a jinak, jiným způsobem, protože ne každý se vyjadřuje demonstracemi. Já jsem se také ptala, říkala jsem, hleďte se, myslíte si, že to k něčemu bude, že nějak pomohou ty demonstrace? A oni říkají, no asi ne, ale prostě my chceme prostě říct, co se děje, a v některých případech trošku pomáhají. V každém případě to ukazuje, že ta společnost není lhostejná, takže ty demonstrace v tomhle smysl mají.
Ale samozřejmě obávám se taky, že toho asi tolik nezmůžou. Byť ty velké masové demonstrace většinou vyděsí ty politiky. A tady se dějou jakoby velmi podivné věci. Nejdřív se teda podíváme, co se stalo s Tomem Robinsonem, a pak přejdeme vůbec celkově na ten další vliv, protože já si myslím, že tentokrát to totiž už není jenom o Tomem Robinsonovi, ale teď už to začíná mít docela zajímavé konsekvence i pro Reform Party, i pro konzervativce. Jednak také hlavně proto, že konzervativci, tak ale pozor, lídři Reform UK se distancovali od té sobotní demonstrace a vlastně v tom uvozovkách nechali ty lidi samotné. Jediný, kdo tam přišel, nebo tak byl lídr UKIP, což je vlastně ta původní strana, přes které se formovala ta dnešní Reform UK, nebo respektive ne sformovala, oni odešli, ne, že Farage si vzal lidi, odešel pryč od tamto. Během Brexitu založili Brexit Party a tak. A teď je z ní Reform UK. A vlastně ta UKIP je jediná v tuhle chvíli, která podporuje vlastně ty davy. Ty ostatní politici pravicoví se distancovali, jo, abychom věděli, co se vlastně stalo. Co je ale zajímavé, je, jakým způsobem se k tomu postavila veřejnost konzervativní, a musím říct, že více než vlažným. A dost lidí, musím říct, začalo atakovat Reform UK, jakoby pravicových. Tím, že tohle teda ne. A nebyl to teda Nigel Farage konkrétně, byl to Richard Tees, což je místopředseda strany, a ten se právě o tom vyjádřil poměrně jako nelichotivě. A Reform lidé teda se naštvali a říkali, že od soboty prostě už Reform UK není, co si oni mysleli, a že teda budou zase volit UKIP. Do jaké míry to jakoby zafunguje nebo ne, těžko říct, navíc jako volby budou už za strašně dlouho, to se může hrozně věcí změnit, jo. Podle mě Reform UK se snad zase zpamatuje, ale tohle mělo hrozně velký jako účinek, jo. Další věc byla, tenhle týden dávala rozhovor Kemi Badenoch, která se stala mimochodem konzervativní lídrní konzervativní strany. Jasně, je to první černoška ve vedení, což je zajímavé, protože se Rishi Sunak byl první Ind ve vedení strany. Je to určitě prostě symbolické a jak se říká, je to jako takový symbol a je to motivace třeba pro černošské ženy, že mohou dělat jako kariéru v politice, že kam až se mohou jakoby dostat. Což je jakoby fajn, to je hezký. Ale problém prostě je v tom, že Kemi zároveň čelí obrovské kritice, protože ty volby v té straně, protože se volila vlastně uvnitř strany, se volil předseda, předsedkyně, a na shortlistu zůstala ona a bývalý ministr pro migraci a náměstek pro bytovou krizi, nebo jak to přeložit. No a Robert Jendrick, a ten je teda dost nevýrazný, vůbec jsem nechápala. Ono vůbec ty kandidáti, co se dostali, to jsou strašně nevýrazný kandidáti. Ona opravdu vlastně z nich také je vlastně nejvýraznější. A ona je mimochodem bývalou ministryní pro rovné příležitosti a to menšiny a takovéhle věci. A je hodně taková, ona je na jednu stranu, jakoby má dobré názory, co se týče třeba woke a LGBT, tak je konzervativní. Ale tady bylo docela zajímavé, že se najednou začala chovat trošku zvláštně. Asi dva dny předtím, teďko zpátky, dva, tři dny, dávala rozhovor ITV, což je něco jako v Česku Nova. A tam, prosím vás, se vyjádřila ve smyslu, když se ten redaktor se jí ptal, tedy jestli podporuje nebo ne, nebo co si myslí teda o tom Robinsonu a o jeho uvěznění. A tam bylo docela zajímavé, že ona velmi jako aktivně jasně řekla, se to určitě vymezila, řekla, že prostě věří justici, že když justice řekla, že on je vinen, policie a justice řekla, že je vinen, tak ona věří justičnímu systému, že je spravedlivý a že tedy je. Což teda jako by vzalo jako velkou vlnu komentářů, protože jestli si poslední dobou lidé, zvláště konzervativní voliči, kteří jsou i politici místní, zavíráni za své názory na sítích, což je vlastně něco, co rozpoutal Keir Starmer, aby takzvaně jako s tím, že se snaží ultrapravicovou scénu nějakým způsobem nevím, jak to říct, eliminovat, nebo tak prostě, přičemž ultrapravice už jako to nejsou ultrapravičáci, ultrapravičáku je mezi těma, kteří jsou tak označováni málo. Lidé, se kterými dělám rozhovory teď poslední dobou, tak mi naopak říkají, hele,
hele, nebo se prostě bavím třeba civilně, tak říkají dneska, helejte se, dneska už jsme pravičáci všichni. Všichni, kdo jsme prostě normální, kdo se neoznačí za liberál, tak je vlastně už v podstatě ultrapravičák. Takže lidé už to přestali brát jako nadávku, už se to bere normálně. Nicméně Keir Starmer, premiér, proti něm pořád jde. Levicový, liberálně levicový bych dokonce řekla. Tohle byla hrozně zvláštní, ještě se vrátím k té Kemi. A ona teda dávala ten rozhovor a jakoby říct, že věří v justici, dneska je opravdu absurdní, protože spousta konzervativců najednou jako končí těch skutečných, jako končí v jakýmsi undergroundu. Jo. A to jako vůbec, to prostě nepobíráte. A teďko teda ona udělala ten rozhovor a ten redaktor se jí dvakrát ptal, ještě znova, ona takhle odpověděla. A ona ní tak koukal, byl takový jako docela mladší redaktor a vypadal, dokonce nebyl ani jakoby, to bylo zajímavé, protože ten ani nešel tolik po tom Tomem Robinsonovi, jako obvykle novináři jdou a vypadalo to jako, že nevěří snad její odpovědi. Respektive ve smyslu, že se nesnažila být diplomatičtější. On jí pak ještě házel tu, dokonce házel udičku, on jí říkal, že podle průzkumu naopak má Tomi Robinson velkou popularitu a roste mu mezi mladými lidmi, mezi mladými konzervativními lidmi, ale nejen konzervativce. Čili, že se jedná opravdu o 100 tisíce nebo minimálně 100 tisíc a více voličů. A teď jí to takhle jako servíroval a ona se tak jako smála, skoro působila tak jako skoro až jako arrogantně a jistě, jakože prostě, no tak já to mám jistý, tak to je v pohodě, tak prostě justice v pohodě a on je delikvent, tak co. Takže on jí tu otázku dal dvakrát, což bylo docela zajímavý a vypadalo to, že nevěří vlastní odpovědi a taky jako si to teda jakoby hodně schytala. Ale nicméně byla zvolená, ale myslím si, že z několika důvodů. Jo. Teda jednak proto, že Jendřik byl opravdu, Robert Jendřik je fakt slabší a ten výběr byl v podstatě nic moc. Navíc tenhle ten interview, vlastně ono hodně lidí už hlasovalo, ono to hlasování probíhalo několik dnů, takže ono vlastně někteří ty lidi už měli prostě odhlasováno. Že? A navíc ona jaksi, co bylo zajímavé, tak je, že ona vyhrála s nižším počtem hlasů, ještě než měla Liz Truss, tam měla snad nejmín. Takže jako i tam bylo vidět, že to jako klesá, už ta podpora, že ty konzervativci už taky jako z těch kandidátů se jim nabízí, takže to nejsou jako, jo, nějakýho si zvolí, ale nějaký úplně extra rozdíl mezi tím, kdo vyhraje a kdo bude druhý nyní a je tam vidět fakt jako určitý velký problém teda. A zajímavý je, že Reform UK místo, aby to pochopili, tak se snažili být, oni se snaží jít jakoby do středu, jo, zase si pro ty středopravicový voliče víc, takže oni se snaží, sice jsou jakoby napravo hodně, ale chtějí prostě mít větší záběr, což musíte, protože ve většinovém systému nemáte jinou šanci, než se vlastně dostat, než přebrat ty konzervativní voliče. Takže oni se snaží přebrat ty konzervativní voliče, což je jako dobrý. Ale blbý na tom je, že oni se neuvědomili, že Tommy Robinson už dneska není záležitostí. Tady se fakt jako ukázalo od soboty asi vidět, že už to není záležitostí té takzvané ultrapravice jenom. Že už to vlastně jde jinam. Je to, a to ještě bych řekla, že ty průzkumy jsou ještě relativní, že hodně lidí vám neřekne, protože to je persona non grata, tak oni neřeknou, že s ním souhlasí, že? Nebo že ho nějak podporují, nebo že něčím osloví. No, takže ta společnost je teď hrozně jako rozdělená a ty lidi začínají, ty politici samozřejmě se snaží být korektní, teď nechtějí konzervativní politici, aby je zase ta úderka Keira Starmera zavřela, takže se snaží tvářit se, že jakoby oni nejsou ty zlí Tommy Robinson, ale on už začíná být opravdu jiný. Teď se podíváme na něj a jeho uvěznění. Tak zajímavé je, že teda on byl uvězněný a teďko v noci včera, v pátek, měl první návštěvu. On je ve vězení asi týden a kousek. A teďko měl první návštěvu a to, co se stalo, bylo zvláštní a bezprecedentní dokonce. Poté začali lidé přirovnávat ještě v noci britskou justici k ruské justici, k tomu, že britský režim se chová k Robinsonovi stejně, jako se chová nebo choval ruský režim k Navalnému a ruská justice. Což bych řekla, že asi není přirovnání, které by podle mě Britové přece chtěli. Mě to docela šokovalo. Ale když se na to podíváme, tak vlastně rozdíl mezi britskou a ruskou justicí jako v řadě věcí skutečně v tom smyslu není, což je dost děsivé. Vzhledem k tomu teda, že se
Ohledně Ruska pořád řeší, že porušuje lidská práva, ale Británie už se začíná Rusku asi opravdu dost přibližovat. Pojďme se totiž podívat, co se stalo. Jo. A proč i lidé, jako, a to bylo teda až poté, co Kemi Badenbeck, co Kemi, mě se blbě říká její příjmeně, somova, co Kemi řekla, že tedy nová lídrině konzervativců, že řekla, že věří justici. Tak se stalo toto, prosím vás. V noci, v pátek měl tedy návštěvu, první Tommy Robinson ve svém vězení, byl ve vězení Belmarsh umístěn. Jo. Přestože vlastně on byl, on je vlastně brán jako civilní občanský vězeň, jo? Ne jakoby trestní, on neudělal žádný jakoby trestní čin ve smyslu, že by někoho okrad zabil, ale provinil se proti civilnímu občanskému právu. Takže měl být vlastně v daleko mírnějších věznicích, stejně jako minule, ho dali prostě do drsnějšího vězení. Tentokrát ho dali do Belmarsh, protože Belmarsh vězení, to byl tam, kde byl Assange. Já mám trošku pocit, že Britům asi britské justici chybí ty politický vězni. Oni asi bez nich by nefungovali, nebo nevím. Je to nějaká divná uchylka. Takže když konečně se zbavili teda z vězení Assange, tak tam mají Tommyho Robinsona, ale neměli ho tam dlouho. Belmarsh je dobrý v tom, že se tam dá prý oddělovat, toto vězení je dobré v tom, že se tam dá oddělit vězeň od dalších vězňů, což pro Tommyho bylo dobré v tom smyslu, že po něm jdou ty džihadistické muslimské gengy a samozřejmě jich jsou plná vězení, z toho, co jsem pochopila. Tady, takže on se, báli se vlastně o jeho život, takže Belmarsh měl jakousi ochranu. A když včera v noci, teda včera k němu přišla ta návštěva, tak to mi prý vypadal dobře, jako v dobrý kondici, v pohodě, fajn. Návštěva prý odešla a to mi mu oznámili, že ho přesouvají do jiného vězení a do vězení Ježišmarja Vulič, nebo jak se to jmenuje. A do druhého vězení, které ale nemá možnost, aby byl oddělený takhle od ostatních vězňů, a kde už jednou byl a musel být právě o tomto přesunut, protože po něm tam šli ty džihadisti a rozbili mu zuby. Například, a šlo mu tam o život. A podporovatelé Tommyho Robinsona, kteří nyní vlastně přebrali i jeho stránky a vlastně Twitter, který je účet X, na který se díváte, tak už nevede on samozřejmě, ale je spravován jimi. Takže nicméně tam jsou jakoby relevantní informace. Doporučuji je tam i brát. Jsem trošku zapomněla, vždycky dám ty odbočky. Takže tam, on byl vlastně teď teda převeden do toho druhého vězení a podle toho, co právě říkají tihleti jeho podporovatelé, a věřím tomu, že to tak je, takže toto rozhodnutí udělala, jak to přeložit, jako guvernérka věznic, nebo já nevím, jak to říct, a oni prostě říkají, že britská vězení nemá pod kontrolou vlastně jakoby, budu to překládat jako vězeňská služba britská, jo, ať to je jednodušší. Že je nemá pod kontrolou, ale že je mají pod kontrolou ty džihadistické gengy. Což v případě, když tam jste v tomhle, když tam je někdo jako Tommy Robinson, tak je to velký problém. Takže v tomto ohledu má vlastně ještě velký problém než Assange, kterého naopak vlastně spíš muslimové a propalestinské hnutí podporovalo. Takže v tomhle smyslu měl paradoxně Assange lehce ulehčené, jakoby v tomto smyslu. Nicméně, řada lidí se, jo, a co ještě teda, pardon, abych dořekla tu kauzu. Takže oni ho tam přesunuli v noci do tohohle vězení. A co je na tom zvláštního, že oni měli dát vědět jeho právničce. On má dvě právní firmy, které ho zastupují. Jedna hájí jeho případ u soudu a druhá firma, kde má přidělenou právničku, která je specialistka na vězeňské a procesní právo. A té měli dát vlastně správně vědět předem, aby věděla o tom a mohla se proti tomu ohradit, že ho budou přesouvat do jiného vězení. A oni jí to vůbec nedali vědět, ona byla tou zprávou překvapená, zjistila to až posléze. A udělali to navíc ještě tak, že ho přesunuli v pátek v noci,
a tam, když se právnička chce ohradit, tak musí k soudu, ale ten samozřejmě zasedá až v pondělí a během o víkendu prostě soudy nezasedají. Takže tam vlastně je jasné, že on minimálně ten víkend v tom vězení strávit musí. V tom nekonformním, velmi, velmi, skoro bych řekla nebezpečném. A plus ještě navíc po té, co se ta právnička odvolá, tak je nějaká doba, několik dnů, než se to vyřeší. To znamená, že oni vlastně tím, že to udělali v pátek, je na to vidět určitá podivnost a škodolibost, že to udělali v pátek, ten přesun, protože tím nejen, že mu vlastně dali ty 3 noci do toho pondělka, ale ještě plus další noci, než se to vyřeší. To znamená, že on tam může být skoro týden, což se dá v těchto věznicích kvalifikovat, že to v podstatě nemusí přežít, pokud ho opravdu nebudou denodenně během dne i noci skutečně hlídat a nepodaří se jim ho nějak oddělit od ostatních a dál. Takže proto začaly vlastně v noci panovat velké obavy o tom jeho Robinsona. Zajímavé je prostě, že nejdřív vám jde uklidňující zpráva, že všechno v pořádku, odpoledne, co se vrátí ta jeho návštěva, tak oni uklidní, že jako dobrý, že to je v pořádku. A pak najednou tohle stojí, což je, tohle je jako na tom velmi podivný, tyhle ty divné kličky, takže nechápete, jo. No a takže oni si myslí, jeho příznivci, že ho chtějí jakoby udolat a zlomit na duchu a aby ho vlastně zničil, aby pak už vlastně, když se vrátí z vězení, by přestal. Jsou lidé, kteří říkají, že chtějí Tommyho Robinsona umlčet, nebo jako ve vězení, že chtějí, aby nepromluvil. Já si ale myslím, že oni ho nechtějí umlčet. Já si myslím, že on už jako v tomhle smyslu jako takhle, a že nechtějí to, aby něco nevyzradil, ale že ho chtějí umlčet takhle. Že nechtějí, aby něco nevyzradil, že něco. Podle mě on všechno řekl, co by ještě řekl. Oni naopak vlastně potřebují, aby spíš jako nemluvil celkově. Jo, oni prostě potřebují zlikvidovat někoho, jako takovou tu jednu z těch velkých ikon, která je i mezinárodně známá a podporovaná, protože lidé už vlastně jsou hrozně unavení z toho, co se děje. Já teďko přejdu k situaci. Jo. Já jsem dřív točila třeba s lidma kolem brexitářů během Brexitu a tak. A i když prostě to bylo nepopulární být na straně Brexitu, tak často mi lidé dávali rozhovory a tak. A dneska i ti nejzatvrzelejší brexitáři mi říkají, hele, chodí na ty demonstrace všechno, ale říkají dneska už rozhovor jako radši ne, protože teď už je to daleko horší, přitvrdilo se a teď už fakt přijdu o práci anebo se nechat zavřít prostě těma celkama od Kýra Stanmra. Je to vlastně už dneska, já bych řekla, že pořád takhle, pořád jsou lidi, kteří to vezmou na sebe. Často tyhle lidi, je to třeba William z GB Resistance, kde jsem byla teďko tenhle týden na Halloweena. Mám taky vlastně ještě chci povyprávět. Na Halloweena ve čtvrtek v noci jsem byla na akci, kde bylo hodně podporovatelů Tommyho Robinsona, kterou pořádalo GB Resistance, což založil bývalý konzervativní zastupitel a londýnský a byla tam hlavní host Kate Shemirami, což mimochodem oba dva, když se podíváte tak na Wiki a vůbec jsou označováni jako konspirátoři a já nevím, co všechno, teda Kate je označovaná jako konspirátorka od pandemie. Je to bývalá zdravotní sestra, která během pandemie prostě začala poukazovat na nelogičnosti v opatřeních a dalších věcech a byla proti vakcinaci povinné. A vlastně od té doby je takhle označována, byla samozřejmě vyhozena z práce i z, teď nevím, jak to je, nějaká ta unie, kde jsou ty sestry organizovány a v podstatě v tuhle chvíli influencerkou. Takže ta vlastně v tuhle chvíli už si dělala svoje média a spolupracuje vlastně i s americkou, abych tak řekla, alternativně mediální scénou, jako odbornice přes zdravotnictví. A pak, takže bylo to docela zajímavé, musím říct, celý ten večer, ale to vám ještě k tomu povím. A třeba William, který vlastně
tohle dělá to zpravodajství a ptá se vlastně jak známých politiků, tak méně známých politiků, s lidmi dělá rozhovory, prostě takový, třeba nevím, něco, jako třeba má Robin Čumpelík, Inovace republiky, nebo prostě spousta takových kanálů, tak něco takového vlastně on dělá. A taky byl vlastně vyhozen od konzervativců za to, že šel, natáčel a teď nevím, co to řekl, prostě jak to říct, byl hrubý na Kýra Starmera, ne hrubý, ale prostě mu prostě dával jakoby jednoduché, jasné otázky, že je taky vlastně spolu viníkem některých věcí. A podle mě, já jsem to viděla, to video, za kterého potom konzervativci vyhodila, já na tom neschledávám nic úplně zvláštního. Takhle na druhou stranu je fakt, že oni ty obě strany, jak Labour, tak konzervativci, oni moc nechtějí, aby se jejich politici vyjadřovali až moc, jakoby, chtějí, aby zachovávali určité dekorum, takže prostě je to stranická věc, jako jejich věc. No. Ale faktem je, že ta doba, musím říct, že je teď taková doba, kdy i lidi, kteří byli dřív konzervativní, vůbec mi přijde, že nebyli to žádní revolucionáři nebo tak, a najednou tyhle ty lidi jsou nějakým způsobem jenom tím, že prostě říkali to, co říkali i předtím, jenom to říkají dál, ale doba se změnila, tak vlastně jsou braní jako nějaký vyvrhelové a jak se tomu říká, že jsou konspirační teoretikové nebo něco takového. To jsou úplně absurdní věci a tam já jako už nechápu. No, no v každém případě, já jsem teda, abych se dostala k tomu, jednak se mě ptáte, proč Británie nemá víc Tommy Robinsonů, no ona má, jenom to je třeba tenhle, ten William, ta Kate a další, tady jich je spousta, oni jakoby nejsou tolik známí, jo. Tenhle týden vlastně třeba byla jsem teda na té jedné akci v Halloweenu a pak jsem druhý den, vlastně včera v pátek, jsem byla před německým velvyslanectvím, kde byla taková zvláštní demonstrace, to vám taky ještě krátce řeknu, to byla demonstrace, kde demonstrovaly německé ženy, teda takhle, při německém velvyslanectví, kde demonstrovaly ženy proti tomu, aby Němci označovali, aby se v Německu mohlo měnit pohlaví v občance každý rok. Jo? A takže jednak prostě proti té až jako přehnané ideologii. Tak. No a všimla jsem si pár věcí na obou akcích, tak vám to řeknu.